tedy teď oficiálně přivítám na třetí večeru poezie. Krátkou šňůru, tak to... A, takže oficiálně vás vítám na třetí večeru poezie, který tady pořádáme s přáteli. A chci říct, nastává takové období tepla, jara a svádí to k cestám, ke stopování a taky ke všemu pěknému, k lásce, kráse a o tom snad bude i dnešní večer. Tak mi dovolte, abych připil o tomto čase lásky, krásy, hledání, ale možný i ztrát na to všechno pěkný, co nám dává život. Ale na druhé straně my dáváme životu vždycky dimenzi. Buď vyšší, nebo nižší, anebo hloupě nic. Takže mi dovolte připít si s váma, všichni máme, vidí, máme, na lásku a krásu, co nás čeká v období 1. máje. Nazdar!